představíme předali svou štafetový proudnici poslednímu 100-metrovému úseku s úkolem. Úkol dokončen. Prásknutí výstřelu, nám odstartoval první pokus v kategorii požární útok a muži z Loštic už valí dopředu. Umřela nám mašina. Prásknutí výstřelu, odstartoval první pokus. Ze strojem Tohrcu. Voda už je žena dopředu. Tak, druhý pokus startu vyšel dobře. A Moravičany mají rozběhnuté ke svému pokusu. Vidíte, jak mají ve svém družstvu i dvě ženský, což reguluje požárního sportu povolí. Ženy v mužském družstvu, ale muži v ženském ne, kromě strojníka. A ten druhý start už vyšel přesně tak, jak by měl. A ženy z Palonína vybíhají ke svému pokusu. Problém se zapojením rozdělovače, ale už valí dopředu. Voda je nalitá. Již odstartovali ke svému pokusu v požárním útoku. Proběhl na poprvé v pořádku a ženy z Porolí vybíhají ke svému pokusu. A muži ze studené loučky vyběhli ke svému pokusu. Požárnímu toku. Tak se nám podařil na poprvé a paloniští veteráni vybíhají na větru trávník tady v Přemačově, aby se dovedli, že i u 35 se dá dělat požární sport. Odstartováno.
zhýbat otrák. Dneska budu ho uzávědní. A tak zase v kriku. To není žádná zranda. Máme brudy, máme brudy, to takové na broudnice. I na rozdělovači. Ano, odstartováno pro veterány Lišnice. Už vybíhají na trávník před základnou. Alivačka upadá ze sebe.